Takže ahoj, dneska jsem se rozhodla vyzkoušet službu Dodo, je to kurýrní služba, je to služba, která vlastně působí po celé Praze. Baví mě to, že si můžete objednat věci, cokoliv, od kytek, poplíny, prostě cokoliv, na co si umanete, máte hlad, objednejte si to přes Dodo. Je tam, záleží, co si objednáváte samozřejmě. Máte tam věci, které vám dovezou do 47 minut, ale samozřejmě, když si objednáte něco v IKEA, tak je dobrý jim dát čas. Protože to samozřejmě nejsme supermani, takže takhle. A já třeba teď mám situaci, kdy mám tu Belinku, vlastně tu starší dceru, je nemocná, má spalovou angínu, co jsme se dneska dozvěděli, a můj manžel je na služební cestě. A potřebuji asi 4 věci, jako plíny, potřebuji něco z lékárny a ještě džus, který je plný vitaminů, a takže jsem se rozhodla tu službu využít. Jsem sama zvědavá, protože ji využívám poprvé a už jako se těším, až mi ten kurýr zavolá.